Dobrý den, já jsem Jiří Krátký, opět vás zdravím z Londýna. Mám pro vás souhrn hlavní přednášky druhého dne, kterou měl Parag Khanna, což je autor knihy The Second World, Druhý svět. Je to člověk, který se zabývá vizemi budoucnosti. O tom, že je dobrý vizionář budoucnosti, svědčí i právě tato kniha, která je z roku 2008, a když se podíváme do jejího obsahu, tak můžeme zjistit, že Parag má velmi dobrý cit. Ta knížka, jenom přečtu názvy prvních kapitol. Brusel, Nový Řím, Ruská devoluce, jako opak revoluce, je druhá kapitola, a třetí kapitola je Ukrajina od hranic k mostu. Tam se mu podařilo trefně identifikovat, že velkým tématem budoucnosti je Ukrajina, jenom to není most, ale spíše ta hranice. Budoucnost Parag zmínil z několika perspektiv. V první perspektivě se zmínil o urbanizaci, hovořil o městech, protože do 15 let bude žít ve městech asi 75% světové populace. Hovořil o tom, jak se rozrůstají megalopole, jako velká města. Londýn a jeho okolí by měl mít zhruba 15 milionů obyvatel, což je ještě nic proti Tokiu a Osace, kde má žít zhruba 70 milionů obyvatel. Velká města jsou řízená jako samostatné státy. Parag hovořil o tom, že mají například vlastní diplomaci, že velká města jako Londýn mají třeba vlastní víza pro talentované lidi. O tom, že velká města se snaží mít velký technologický náskok, což tady v Londýně můžeme hezky vidět například na projektech souvisejících s veřejnou dopravou. Jenom pro porovnání můžeme ukázat londýnskou Oyster Card a pražskou Open Card. Tato kartička v Londýně stála asi 2,5 miliardy korun, aktuálně ji má asi 50 milionů lidí. Pražská Open Card stála asi 1 miliardu korun, kolik lidí ji užívá, to nevím, ale v Praze žije asi 12krát méně obyvatel než v Londýně. Dalším příkladem londýnské dopravy může být metro. My sem na kongres jezdíme DLR, což je taková lehká železnice doklenská, která jezdí bez pilotů, no bez řidičů, a je v provozu už od roku 1987. Naše trasa D pražského metra, o které se uvažuje, že by mohla jezdit bez řidiče, tak se otevře nejdřív v roce 2022. Takže v této oblasti máme zhruba 35letou ztrátu. Nicméně zlepšujeme se, doháníme Londýn, protože londýnské metro funguje od roku 1863, kdežto pražské od roku 1974, takže tady jsme měli ztrátu 111 let, takže ji stahujeme. Parag dále hovořil o lidské perspektivě, o lidech. Zajímavé číslo. Podle studie OECD je do roku 2040 v těch zemích OECD ohroženo 47% pracovních míst tím, že budou nahrazeny stroji nebo technologiemi. Myslím si, že projektových manažerů se to netýká. Dále hovořil o tom, že ve vyspělých zemích existuje nedostatek talentů. Ukázal takovou velmi zajímavou mapu, ve kterých velkých zemích světa je nedostatek talentů a ve které je přebytek talentů. Pro nás bylo velmi zajímavé, že Česká republika byla jediným ostrůvkem, kde je těch talentů přebytek, na rozdíl od okolních zemí v Evropě. Hovořil také o migraci odborníků, například o studii LinkedInu, který na základě toho, že je schopen vědět, kde jeho uživatelé bydlí, tak zjistil, že v roce 2013 došlo k největšímu odlivu kvalifikované pracovní síly z vyspělých zemí, jako je Velká Británie, Spojené státy, Francie, Itálie, a naopak k přílivu kvalifikované pracovní síly došlo ve Spojených arabských emirátech, Švýcarsku, Jihoafrické republice a dalších zemích. Poslední oblast, které se Parag dotknul z hlediska budoucnosti, tak byla organizace práce, nadnárodní firmy. On hovořil dokonce o metanárodních firmách, například o projektu firmy Shell, která buduje obrovskou loď, která bude schopná těžit, zpracovávat a dopravovat ropu nebo zemní plyn. Touto infrastrukturou budou schopni eliminovat rizika politická, například spojená s bezpečností těžby v Africe a jiných nestabilních zemích. Z Londýna pro PMI.cz Jiří Krátký.